Nikdo tady není. Jste si mysleli, že jo? To klasický, jo? Já ne. Páč jsem nesehnal nikoho na natáčení. Asi o půlnoci, vole. No nic, jdeme si ukázat můj pokojík, a.k.a. studio. Prostě to bude takový rychlý postel, mám docela nepořádek, protože jsem tady asi týden nebyl. Tak jsem tady asi, tady se něco stalo, takže... A taky tady mám vedle sebe bordel, něco na to jedno. Takže jak vidíte, tak tady mám takovou věc. No to se mi, jdeme rádi. Tady mám prostě nějaký vystavený věci. Pár třeba diplomů. Ale nějaký takovýhle nálepky, který se musím někam nalepit, jinak se mi nějak poukáz, ten nebudu radši ukazovat. Moje vizitka. Tady mám věci na GoPro jako trojnožka. Tady to, aby se mi to jen tak nerozbilo. Takový menší. Vytomosti Pokémoni, který jsou někde podepsaný. Vosk na ježdění. Nějaký míč, tady mám aktovku, tady kam udělal trilky, já ho pak uklidím po natáčení. Je pár monstrujíčku, který jsem nevypil, ale nějaký jsem si už dal. Monstry. Nechcete mě sponzorovat? Prosím? Nebo já nevím, cokoliv. Všechno se mi vyplatí sponzorovat. Ale ne péčko. No nic, moje postel. No. Takhle to vypadá u mě, když se neuklízím. Třeba ovladač od televize, která je tamhle. Ovladač se nám třeba sem na stůl. A nevím. Stůl se... OK. Postel na níž, jo, klasický čeltovka, která má být. Povyšená tady mám třeba hackeru. No nic, tady mám obal na Nintendo, tady mám Nintendo Switch, který má být logicky tady na nabíječce, že... Jo. Takhle má být na nabíječce. Naprosto, určitě tak má být. Tak, nabíjíš se? Ne, nabíjíš se. Moje postel, bordel, klasický bordel. Moje zem. Takový rychlý videjko, tady mám prostě ledvinku, která je moje nejlepší kamarád hned po čeltovce. Chrániče na lokty, které je mám jenom jednou. Je nějaký random tričko vojenský, ten se musím uklidit. Takže, můj stůl, já většinou vidím vás nějak tady, ale takhle vypadá můj stůl, tady prostě mám nějaký kreslící potřeby, tady fingerboard, tady mám ještě jeden, ale to je můj kámoš, ale pořád, no to je jedno. Mám pak kreslících potřeb, tady mám kameru, nemám do ní, jestli máte někdy baterky. Jsi takhle tlustý, jako můj prst. Tak mi řekněte. Tady mám jakoby sladkou dobrou noc. To mám ze školy v přírodě, kde jsem strávil 5 dní. Bylo to v pohodě. Všechno možný jsem tam vyhrál. Kanon, ten Fujiflim, ten prodlužka, tady se mi nabíjí GoPro, tady mám nabíječku. Která je totálně zničená. Takže tady ovladač, tady mám nějaký ty kreslící potřeby a tady ty věci, no. Prostě takhle. Tady to nezmáčknu, jsem moc slabý na to. Šikládi, SD kartu, tady nějaký ramena na GoPro, tady mám monster tady to. Tady prostě nůžky. Pro, ok. Prostě GoPro, na to mám dvě knížky, Vova knížka, pod tím nevím už. Tady mám nějaký bordel,
Mám zbytek bordelu, tam prostě random věci. To je všechno. To je všechno.